budeme na... počkej, ještě musím řemnout se na chvilku. Tak hele, budeme asi na SGčka a zahráme se UHC rany. Co si myslíte? Zahráme si UHC rany? I zde jdem, samozřejmě. Zahráme si UHC rany, si můžete zahrát s náma. Takže já chvilku počkám na to, než se budete... Než se mi všichni najoinujete. Tak. Tak já se tady koneknu. Myslím, že mi někdo rozděl tu YouTube, ne, no.